Co to lidi, já vás vítám u dalšího videa. Chtěl bych se omluvit na ty triky na koloběžce. Tak zítra. A zítra se uvidíme u toho, chtěl bych se omluvit za to nadávku. Takže čau, uvidíme se zítra. Já vás vítám ještě u nového videa na koloběžky, na freestyle koloběžky. Prostě tady to je mrtně hnusně. Nevím, kde to krosí, asi přes terén. Je tady se mnou kámoš, Dominik, pojď do obrazu. No, mám tady smradlavou koloběžku. To by nežer chleba. Včera jsem byl v Praze. Byl jsem v Snapbacku. Koupit tady tu lidovou šiltovku za... Něco vám řeknu, byla sleva 1 koruna, stála litr. A byla sleva 999 korun. A 0 harové. No tak tady vidíte Snapback. Jo, Anička, vám musím říct, já nedělám vyčerpají se. Takže to tady ten týden se nebude natáčet. Možná něco na... No, já jo. Možná něco natočí na Slovensku. Možná. Jo. Jo. Tam ale těžší. Zítra natočíme ráno s Dominikem, jak vařit palačinky. Ano. Budeme chillovat Minecraft. Určitě 2 hodiny zase, ty vole. A možná tam. Saruti. To moc těžký. Víš, jak je těžký stáhnout fraps, vole, nebo Bandicamp? Ale natáčíš se jenom triko. Natáčíš si ksy. No, vidíte moje chillový triko. No, držu. No, takže se uvidíme za chvilku. Takže zatím čau. Takže jsme zpátky, more. No, takže jdeme zatím. Jdeme jestli posadím, nebo ho tady tím mrdnu o palici, já nevím, jestli mám klíče, jo, mám. Jdeme to měřit zasranýma, pochcanýma, ještě mu je víc pochčím klíče. No do piči, pojď. Že? O ty čáře a ty klíče označují naše ty body. Tak můžeš. Takže jede do domčia. Mrtka zasraná, aby ho rakovina píču. O, dobrý. Takže teď půjdu já, takže zatím čau. A jsme zpátky. Tady byl, pojď. Dělej. Dneska jsem potkala Jardu do fundu. A ten mrtne šach na fundu. Hej. Počkej, kde jsou? Jsi mrtka, ty jsi mě nedal. Zachcený slunce, já tam vůbec nic nevidím. Já nevím, jestli tam oni něco vidějí. Ty vole. Ty vole, spadla mu kšeltovka, zrovna ze včerejška, ty vole, nová. A on si ji nafláknul, dělej, pojď. Pojď, jeď. Kámo, to bylo podsač. Já jsem to neviděl, ale myslím, že v telefonu jsem to viděl dobře. Vadný, kámo, teď jdu já, jo. Koukejte na ten váš pin.
Ty. A ukážu telvip a bářstvin. A teď vám ukážu pravý bářstvin. A teď vám Ladný. ukážu pravý telvip. Keci dělám. Takhle. A ještě jednou, to se mi nepovedlo. Takhle. Ještě jednou. Ty je vadný. Takže takhle. Co to tak? Žaludě malý. Takže teď půjde. Dobrý. Damčo. Takže. Čus. No takže jsme zpátky, nás toho sluníčko přestalo nudit. Ono je 35 stupňů. Ve stínu. No, tak A 40 stupňů určitě jenom má sluníčko. hubu. No, jestli se vám to video nelíbilo, dejte, nevím, dislike. Já našel mobil, vidíte. Vidíte můj? Dobře, Chápeš? No. Tak to bylo. Jsem Jan Zelenka, Jan Zelenka. No, tak to bylo všechno. Mluvíš nahlas, pocítě. Takže to bylo všechno. No. Ani máte kluk na ní. Ty kamo, tam pak jela. No, takže to by bylo všechno. Zatím. Čau. Čus. Sorry.